muero por robarte un beso. Y porque pierda la razón, tal vez así me atrevería y pierda mi corazón. Si me muero, si yo me muero, mi amor que muera, y que cuando muera, que sea de amor. De amor por ti. Y yo me muero, muero de amor por ti. Co mi to říkáš? Co máš sakra za problém? Kdo si myslíš, že jsi? Já... mě vůbec neznáš. O co ti jde? Chceš mě utěšit tím, že není mrtvý? Nevidíš, že stojíme u jeho hrobu? Jak se opovažuješ mě takhle rušit? Ty jsi tam nebyl, když ho ten chlap bodl. Víš, jak mi bylo, když mě chytil za ruku, Madame, a věděl, že umírá. On umírá. Netušíš, jaké to bylo pozví do té jámy. Nevíš to a neznáš mě, co se to děje. Mohl bys brát trochu ohledy. Jen žádám, abych to mohl vysvětlit. Co mi chceš vysvětlovat, že tady byl pohřbem? Já to vím, nechte mě to vysvětlit, prosím. Co mi chceš vysvětlovat? Uklidněte se. Co to je? Proč nás tu fotíte? Hej! Nevidíte mě, nebo co? Dejte mi ten foťák, dejte mi to. Vraťte to! Nemáte právo plést se mi do práce! Vy nemáte právo se plést lidem do soukromí! Vraťte to, nebo budete vrátit! Zjistili jste televize! Zbláznili jste se! Hned jim vraťte ty foťáky! Proč to vracíte? Pánové, vysvětlíte mi, co tu děláte! Děkuju, paní Lucio. Připravujeme si jen podklady. Podklady? Podklady k čemu? Produkce nás sem poslala vás sledovat, abychom získali materiál o vašich aktivitách. Co nám to tady vykládáte? Vyndejte z toho foťáku karty. Neopovažujte se. Vyroči, mlčte. Chcete, aby to byl váš poslední den v práci? Tohle je naposledy, co jste mě sledovali. Naposledy, je vám to jasný? Omlouvám se. Dobře. Děláme jen svou práci. S touhle prací jste skončili. Už ji neděláte. Běžte pryč. Padejte odsud, ano? Někdo jiný tu není? Asi ne. Děkuju. Není zač. Jdeme. Madam, už jste klidnější? Ano. Ano, ale... Pane Reyesi, vy musíte pochopit, že... Takže, pane Reyesi, předtím jste mi tykala, radši bych, aby u toho zůstalo ten pan Reyes je... Za prvé, nelíbí se mi, když se se mnou zachází jako s puberťačkou. V tuhle chvíli, ve smutku, mi připadá dost hloupé, když mi řeknete, že Leon není mrtvý, že v mých vzpomínkách bude žít věčně a že bude vždy tak ohromný jako jeho odkaz. To mi připadá hloupé. To nebyl můj záměr, já jsem... Za druhé, nikdy mě nepřerušujte. Nepřeruší, jen bych... Za druhé, ano? Dost. Nechci, abyste mě přerušoval. Ano, madame. Máte s tím problém? Ne. Chci vám opravdu moc poděkovat za to, jak jste zvládl ty fotografie. Jen chci, abyste věděla, že se o vás vždy budu starat, jako by šlo o můj vlastní život. Nedívejte se tak na mě. Jste v práci? Ano, madame. Pamatujte si, že jste ve zkušební lhůtě. Nezapomeňte. Madam? Už chvíli jedeme a já nevím kam. Já to neřekla. Jedeme do studia. Mám tam dnes opravdu úžasnou schůzi vedení. To bývá nuda, ne? Pro mě je naprosto neuvěřitelné, že vy, můj nový řidič, se mnou mluvíte, jako bychom byli přátelé. Tak co kdybychom si zkusili vytvořit přátelský vztah? No teda. A proč ne? Nejlepší začátek přátelství je umět se spolu od plic zasmát, takže na to jdem správně.
Nezahrávejte si se mnou. Promiňte, madame. Pravdou je, že ty schůze jsou nejnudnější věc na světě. Vlastně vůbec nechápu, jak se na nich mohl Leon tak dobře bavit celý den. Víte, co si o tom myslím? Leon by byl rád, že jste zaujala jeho místo. Počkejte tu na mě. Mohla byste mi zařídit vstup, abych si tu zatím někde dal kávu? Ano, dobrý nápad. Děkuji vám. Dobrý den, přeju. Dobrý den. Mohla byste zapsat mého řidiče a zavolat na personální, ať mu dají průkaz? Ano, madam. Děkuji. A je to. Děkuju. Musíte vyplnit tyto papíry. Já, jistě. Velká škoda, že pan Leon umřel. Měl asi velké ego, co? Ano, to tedy měl. Omluvte mě. Paní Lucia, jsem rád, že jdete. Už jste viděla tu sledovanost? Kdo na mě poslal fotografii? Ne, neberte to tak. Jak říkám, sledovanost už je závratná. Diváci chtějí o paní Lucii Borgesové vědět víc. No a produkční tým vymyslel, že by byl skvělý nápad. Kdo to byl? My všichni, že jo? Jo, jasně, jo, jistě. Já myslím, že se vám to bude líbit. Je to jako dokument. Vlastně jsme už vypustili upoutávky. Tady. Po stopách mexické vdovy. Aha. Vy budete ikonou naší země. Až bude mít příště někdo nápad, že pošle fotografy, aby mě sledovali. Nebo jestli se moje fotka uvede na této stanici bez mého svolení. Ty a tvůj geniální tým budete okamžitě propuštěni. Je to jasný? Ano, jistě. Nebo vám to mám dát písemně? Ne, to možná ne. Takže to vypadá, že už si snad rozumíme. Jistě. Už jste pracoval v některé společnosti z korporace? Tak co, jak se ti daří? Dobrou chuť. Ukaž, jestli to máš dobrý. Myslíš, že když k tobě přijdu, dám si nohu na zeď? Ne, promiňte. Nedám. Omlouvám se. Takže co? Dávej si pozor. Půjdu zas pracovat. Výborně. A co tu děláte vy? Dobrý den, čekám na paní Luciu, odvezu ji domů. Dobrá. Tak zatím uvidíme, jak si budeme rozumět. Myslím, že ano. Vidíte? Ahoj, Kamilo. Dobře, no zase ne tolik, protože jsem ve vlastní firmě a připadám si tady jako duch. To musí být asi dost divný pocit, co? A to ostatní ti jde dobře? Ano, dobře, no. Doprovodil jsem Luciu na svůj vlastní hrob na hřbitově. Neumíš si představit, jak reagovala. Málem jsem se neovládl a všechno jí řekl. Tak to jsem moc rád, že ses ovládl. Ano, je to moc zvláštní pravda. No a co jinak? Jak se cítíš? Dobře, pokud jde o tělo. Cítím se dobře, mladší, svěžnější, ale jsem v redakci na oblíbeném místě. Zavolám tě za chvíli. Ano? Díky. Promiňte, pardon. Mateo. Vy jste podle mě nejlepší novinář v zemi. Díky, kdo jste vy? Jacobo Reyes, jsem teď nový řidič a velký fanoušek vaší práce. Děkuju. Pane, chtěl bych vám poblahopřát. Promiňte mi, nerad vás zdržuji. Napsal jste o Leonu Carvajalovi emotivní článek. Co na to říct? Byl můj tchán. Pro nás byl velice důležitý.
Můžu si dovolit jen malou kritiku? Jsem váš velký fanoušek, četl jsem ten článek a ta pochvalná část byla opravdu dost dlouhá, ale dala by se zkrátit. Já myslím, že pan Leon by byl s vaší prací vážně moc spokojený. Jak to můžete říct? Každý podnikatel určitě rád slyší lichoty, když se mu něco daří. Aha, takže jste řidič, literární kritik, podnikatel a taky odborník. Hakubono, kde jste? Už vás tu všude hledám. Promiňte, pardon, promluvil jsem si chvilku tady s panem Matem. Mateo, promiň, nepozdravila jsem. Jak se máš? Fajn, a ty? Jak je ve firmě? Dobře, dnes to bylo lepší. Nakonec schůzi zrušili, takže odcházím. Měj se. Naschledanou. Jakže se jmenujete? Jakubo, Jakubo Reyes. Promiňte, madam, mám vám vzít kabelku? Ano. Dobře. No, tak co? Dopovězte to, co jste mi říkal. Ne, ne, neudělám dvakrát stejnou hloupost, madam, ne. Jakou hloupost? Abych byl ukvapený, už jsem poučený. A když vám to dovolím? Ne, to mi dáváte souhlas. Potvrďte to. Ano, dávám souhlas. Chtěl jsem vám říct, že firma vašeho zesnulého manžela je velké impérium. A že by určitě chtěl, aby jí vedla ta nejvhodnější osoba. Nevím, co vám mám na tohle říct. Moc se omlouvám, neměl jsem to zmiňovat. Pravděpodobně to je Johnny Corona. Byl jeho pravá ruka. Ano, vím, o kom mluvíte, o něm jsem hodně slyšel. A asi je tím nejlepším, ale kdybych si měl zvolit já, řekl bych, že váš manžel by byl šťastný, kdybyste firmu vedla vy. Co vy? Víte o tom, co by chtěl Leon? Ne, ne, nemáte pravdu, nic. Promiňte, madam. Zřejmě jste jediný, kdo tomu věří. Nikdo v téhle zemi, počínaje Leonovou rodinou, mi nevěří. Asi si myslí, že jsem si ho vzala jen pro peníze. Předpokládám, že jste s tím musela dost bojovat, hlavně tedy s lidmi, kteří to říkali, tak to obvykle vidí lidi zvenku, oženil se s mnohem mladší ženou. Něco vám svěřím, ale zůstane to mezi námi. Když jsem pracoval pro pana Kiru, tak pan Leon s námi někdy jezdil na zadním sedadle. Ne, že bych poslouchal rozhovory, ale váš manžel o vás moc pěkně mluvil a já myslím, že ta láska byla opětovaná. Ano. Bylo to tak. Není třeba si dělat starosti, pane Alirio. Nepřišel jsem vám vzít práci, přišel jsem vám pomoct. Vím, že nastane okamžik, kdy tu budou stazí jenom na obtíž. Ne, ne, já mám za to, že tato rodina si vás moc váží. To ano, nicméně nikdo mi neřekl, že hledají nového řidiče. Já bych řekl, že procházíte složitým obdobím a potřebujete v někom oporu. Ne, já v nikom žádnou oporu nepotřebuju. Drobná výpomoc se hodí vždycky, ne? Stále mám dost energie na všechny svoje povinnosti. To jistě. Hotovo, zlato. Děkuju. Valentino. Ano. Ahoj. Ahoj. Zdravím. Promiňte, kdo jste? Pardon, omlouvám se za nevhodné chování. Jmenuji se Jakubo Reyes, jsem nový řidič. Budu pro vás pracovat. Ahoj. Tak tedy vítejte. Vítej. Ahoj, zlato. Jakže se jmenuješ? Jakubo Reyes. Těší mě, Lucio, přítel Valentíny. Vítej a hodně štěstí. Díky. Zlom vás.
vyrážím. Fajn, budu tam. Ahoj. Existují důkazy. Kde jsou ty důkazy? V mojí knize. Ve tvé knize? Ano, přečti si ji. Jen si ji přečti. Měl bys být vděčný, že jsem ji vydal. Madame, promiňte, mohu vás někam odvést? Co tu ještě děláte? Směna vám skončila, ne? Ano. Jo, ale radši jsem tu zůstal, kdyby něco. Klidně vás odvezu. Ne, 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 moc vám děkuju, ale není třeba. Budete řídit? Ano, umím řídit. Madame, měl jsem spíš na mysli, že ve městě nemusí být bezpečno. V noci je vždycky nebezpečno, Jacobo, ale já jedu jen kousek odsud, bez obav. Dovolte mi vás odvést. Ne, Jacobo. Děkuju. Hlavně opatrně. Jistě.